u dalšího videa. Dneska vám ukážu, jak si udělat skvěle vychucenou fermentovanou klobásu, tentokrát bez uzení. Takže jdem na to! Samozřejmě jako první si to maso musíme ořezat a nakrájet. Takže jdeme na tu kýtu. Pokrájíme si ho na kostky, aby jsme to pak mohli dostat do toho mlýnku na maso. Takže nemusíme to nějak extra měřit. A je to krásný libový masíčko. To je úplně super. Dáme si ji tady zvlášť na talířek, ať pak můžeme jí mlet stejnou šajbou, ať se nám to nesmíchá. Pustíme se do toho sádla. Opravdu není to bůček, je to fakt jenom sádlo. Využívám toho, protože většinou potřebuju opravdu jenom ten tuk. A je to daleko levnější než ten bůček. Na tom plecku většinou bývá nejvíc ořezů. Je potřeba koukat do těch všech záhybů. Občas tam bývají kousky kostí a různých chrupavek. Jako je třeba tady. Potřeba to vyříznout. Máme tu 3 kg plecka, máme tu zhruba kilo hřbetního sádla a máme tu zhruba 2 kg vepřový kýty. Budeme si to pomlet, všechno to budeme mlít na různých šajbách. Hřbetní sádlo budeme mlet šestkou, můžete klidně osmičkou, já nemám rád úplně ty velký kusy. Stejně tak to plecko. A tu libovější část, tu kýtu, budeme mlet 4,5. Na první směs budeme potřebovat 45 g granulovaného česneku, 3 g drceného kmínu, 10 g dextrózy, 10 g červený sladký papriky, 5 g černého pepře, 60 g pragandy. A samozřejmě starter LD20, toho tam dáme gram. Na druhou směs budeme potřebovat 10 g dextrózy, 15 g granulovaného česneku, polévkou lžící majoránky, gram kajenského pepře, 15 g pálivé papriky, gramy kurkumy na barvu, 55 g pragandy a samozřejmě zase starter LD20, zase gram. Všechno to je počítáno na 3 kg. Představili jsme si suroviny a než se pustíme do samotného mletí, do samotného kořenění a míchání, tak si jako první nachystáme střeva, takže si je musíme dobře omejit ve studené vodě, protože jsou nasolený, samozřejmě na tom střevu nesmí zůstat ta sůl a potom si to namočíme do vlažní vody, aby to střevo trošku povolilo, nepraskalo a líp se s ním pracovalo. Připravíme si ty střeva, mám tady vepřový kalibr 34-36. Je to poměrně dost zamotaný ty střeva, i občas, když to koupíte, tak to je prostě úplně na sračku. Tak, střeva bych měl nachystaný. Zase dám zpátky do ledničky. Smícháme si všechno to koření. Trošku zamíchnem. Nakonec starterem to přidáme potom do masa. Smícháme si i tu druhou směs.
samozřejmě ten starter v tom není, ten pak dáme až solo do toho masa. Takže tady máme směs číslo 2, tady máme směs číslo 1. Takže jak je vidět, mají i úplně jinou barvu, takže uvidíme, jaký to bude. Ještě takový malý doporučení, pokud nebudete s konkrétním druhem masa hnedka pracovat, dejte si ho do ledničky a furt ho udržujte v nějaký konstantní teplotě těch 4-5 stupňů, aby bylo podchlazený, líp se potom bude vymíchávat a to dílo se potom nebude drolit. Takže připravíme si namletý maso, takže hřbetní sádlo, flecko a ta libová část kýty. Všechno tohle maso smícháme, rozdělíme na polovinu na 3 kg a potom to nakořeníme. Takže maso máme lehce promíchaný, teď si z toho navážíme 3 kg. Malinko nám to nevyšlo. Tady na té hromádce máme 2,98 kg, tady máme 2,6. Takže dáme 3 kg směsi. Do 3 kg jsme přidali starter a teď to trošku promícháme i s tím kořením. Dopracujeme to rukama. Takhle pokud dáme směs na ruku, otočíme ruku, směs drží. Takže to znamená, že je míchaná správně. Takže malinko to ještě proprácnem a máme hotovo. Do bedny si dáme druhou směs. Přidáme zase gram startéru. Přidáme do toho naše koření. A zase to celý zamícháme. Máme to vymíchaný, drží, nepadá, takže můžeme jít do střev. Takže připravíme si střeva. To je hrozný, se to zamotá i tady na 20 cm. Tak, máme zauzlovaný. Naplníme si směs. Ta směs, kterou tady vidíte, je pozůstatek z Vysočiny, takže si uděláme 2-3 klobásky přechodový, potom už pojedeme tu naši klasickou. Tady je vlastně vidět ta bílá část, což je část té Vysočiny a tady už začíná trošku barevně
to, co potřebujeme, tu naši směs. Střevo ještě máme, došla nám směs, takže si to tam dodáme. A jedeme další řadu. Takže máme hotový, teď si to budeme namotat. Takhle si to připravíme hezky. Konec můžeme samozřejmě zavázat. A pustíme se do toho. Takže prst, dílku, trošku pomačkat, jsme udělali kousek v tom střevu bez masa a zatočit. Nemusíme opatrně, máme to poměrně plný, aby se nám to nerozesralo. Tak, takže máme připravený klobásy, za chvilku si dáme na hůlky. Teď úplně stejně si naplníme další směs. Máme hotový klobásky, tady vzadu vidíme červený, to jsou ty první. Tady jsou ty žlutější s tou kurkumou, takže teď to necháme v 25 stupních fermentovat 2 dny a potom je budeme sušit. Zdar, vítám vás zpátky po dvou dnech. Mám tu klobásky, krásně se nám rozjela fermentace, takže si je ukážem a dáme si je sušit na zhruba 14 dní do průvanu do nějakých 17 stupňů. Takhle vypadají, krásně změnili barvu, pěkně zčervenali, trošku stvrdli, takže úplně super. Takže se je dáme sušit. Dávám tam pak ještě jednu fotku, jak to vypadá, nebo video uvidím podle světelných podmínek, jak to vypadá, jak to suším. A za 14 dní se uvidíme, až to budeme krájet. Klobásky máme dosušený, máme tu oba druhy, takže si je půjdeme nakrojit a podíváme se na řez. Tady vedle ještě suším masíčko, mám tu 3 kousky a na konci vysočina. Tam bude za pár dní taky hotová. Zdar, uplynulo zhruba 12 dní, klobásky máme dosušený, takže si je budeme nakrojit, ať vidíme, jak to vypadá v řezu. Takže jdeme na to. Takže tady máme klobásky s tou kurkumou, jsou lehce nažloutlý, což byl záměr, ta kurkuma to krásně nabarvila, takže se podíváme na druhý klobásky. Tady vidíme ty paprikové klobásky, tam byl největší podíl červený papriky. Taky krásně doschlý, takže si je půjdeme nakrojit a podíváme se, jak to vypadá v řezu. Takže jako první se pustíme do té kurkumové. Mám tu jeden testovací vzorek, takže to zkusme. Úplně super. V řezu úplně krásná. Je tam pár kousků toho tuku, jinak libový, což je přesně to, co nám chutná. Nemám rád ty velký kusy, takže jich tady ukrojíme pár plátků navíc. Takže si pojďme ukázat řez i ty paprikové klobásky.
No, taky úplně skvělá. Na to, že to není uzený, tak to vypadá opravdu skvěle. Tady máme druhý konec. Takže já jsem naprosto spokojený, úplně super to vypadá. V řezu naprosto skvělý. Takže vám ještě ukážu závěrečnou fotku. Vlevo máme paprikový, napravo máme ty s kurkumou. Dnešní díl je u konce, jak jste viděli v řezu, klobásky krásně vyschly, nedrolej se, jsou vyschlý úplně přesně tak jako rád. Samozřejmě můžete to nechat schnout díl, nicméně myslím si, že těch 12-13 dní je úplně v pohodě, úplně přesně tak, jak by to mělo být. Co se týká dalších videí, koukejte určitě na můj kanál, budou tam další videa, budou tam další čabajky, budou tam další klobásky, teplej kouř, studený kouř, mám tam toho hodně. Takže děkuju za pozornost, sdílejte, lajkujte, odebírejte a mějte se, grilu zdar.